Dobrý den všem. Vítám vás u dalších hovorů o ničem a mám tu dalšího vzácného hosta. Pana Daniela Zabeka. Říkám to správně, to příjmení? Zapka. Zabka. Pana Daniela Zabka. Omlouvám se. Já vás tu vítám, Danieli. Dobrý den. Já na začátek musím říct, že my dva se vůbec neznáme. My se Neznám. jenom z LinkedInu, kde a to se dovíte. Ale já se zeptám vás. A Danieli, proč jste se nakonec rozhodl přijmout mé pozvání k hovoru o ničem? Já jsem o tom nějak nepřemýšlel. Prostě jste mě pozval, tak jsem to přijal. To je vynikající, protože já, když sleduji vaše příspěvky, čekal jsem, že třeba teď budete sedět před nějakým originálním pozadím, a nebo budete, já nevím, co všechno, protože vy na té profesní síti ukazujete, že jste člověk. To je pro mě strašně důležité. To mě těší. A jak jsem si všiml, nakazil jste i kolegy. A je to super. Je to super, protože je to lidské. Tak to řeknu. Já jsem si nic nepřipravoval, protože to je váš pořad, takže já tady jsem jako host, takže jsem nechtěl jsem strhávat pozornost na sebe. To klidně můžete příště, protože já doufám, že to nebude naposledy, ale zeptal bych se. Já upřesním, že já o vás vím, že vy jste vlastně v oboru tiskárenství, říká se tak, Poligrafie. poligrafie, tak správně. A rukou vám projde neuvěřitelné množství tištěných materiálů. Ano, to je pravda. Přemýšlel jste někdy o tom, proč se hovoří, že se lže jako když se tiskne? No, přemýšlel, já jsem dokonce na to dělal i nějaké příspěvky, protože Aha. já jsem to teda pojal tak, jakože trošku humorně. A že jsem to považoval za velmi diskriminační vůči nám tiskařům. Že proč se říkal, že jako když tiskne, když my tiskaři víceméně mluvíme pravdu, takže... Protože oproti tomu stojí, co je psáno, to je dáno. Přesně tak. Černé na bílém a tak dál, že? Tak. Co se lépe čte? Černé na bílém nebo bílé na černém? No, já myslím, že bílé, teda černé na bílém, tak takhle to většinou bývá, že? Aha, aha. Když máte knížky, tak jsou teda, já bych řekl, na 100% nebo 99. Ono totiž to bílé písmo na tom černém, jakoby inverzní, se trošku hůře čte. Ale jsou i speciální věci, když někdo chce mít nějakou speciální vizitku, tak si koupí nebo nechá si to vyrobit na přímo na černém papíře, to znamená, že ten papír se nepotiskává, je to speciální grafický papír. A pokud máte tiskový stroj, který umí tisknout i bílou, což není úplně obvyklé, tak samozřejmě pak může mít opravdu bílé na černém. Na to jsem dělal taky jeden příspěvek, kdy jsem si nechal na našem digitále vytisknout na černý papír prostě ten text bílé na černém a taky jsem. Já si rád hraji ze slovy, takže proto jsem použil tady i tento slogan. Vy jste jeden z mála mých hostů, pro kterého jsem si připravil něco úplně speciálního. Kniha vydaná, a připravil jsem si to proto, že se vám bude líbit tohle. Tady speciálně ten spodek. Nakladatelství Kočí, knihkupec v Praze Masarykovo nábřeží. 1925, no. Přesně tak. Ta kniha je z roku 1925. Je to opravdu všemi doporučuji si přečíst. Jmenuje se V soumraku lidstva, je to trilogie, ona má vlastně čtyři díly, ale je to trilogie. A je zajímavá na tom, že ji napsal vlastně vesnický učitel, nic moc více o něm nedá dohledat pan Tomáš Hrubý, popisuje naprosto přesně expanzi Číny v Čechách a v A Evropě v té době a solární elektrárny na Sahaře a věci, o kterých já něco vím. A on popisuje před 100 lety s velikou přesností. Vizionář, no. Zvláštní. A je zajímavé, že i ta kniha tak dlouho vydržela. Tady je vidět, že když se tiskoviny dělají poctivě, tak vydrží takřka 100 let, že? Tam bylo 1925, máme 24. 25, 24 je tohle druhý díl, 24 byl dole a vlastně první. Já věřím tomu, že to, co teď řeknu, vás trošičku
vyvolá závist malinko. Pracoval jsem rok a žil jsem na hradě Křivoklátě. Tam je Fürstenberská knihovna. 300 tisíc svazků. Držel jsem v ruce Shakespearea v originále. Opravdu? No tak ale za tu krátkou dobu jste to nemohlo všechno stihnout. Tam jako to. Nečetl jsem to, protože to písmo historické prostě nedokážu číst, neumím číst Švabak, neumím číst, neumím, ale to je to, na co jsem se chtěl zeptat. Když tuhle knihu otevřu a dám jí a jenom si čichnu, tak knihy krásně voní. To je Proč pravda. dneska knihy tak nevoní? Je to změnou technologie? Já si myslím, že to záleží na tom papíře, který se na to použije. Pokud tato kniha, předpokládám, kterou jste měl v ruce, tak se tiskla na nějaký klasický offsetový, nenatíraný přírodní papír. A ty přírodní papíry voní doteď podobně. Pokud to je opravdu offset nebo třeba nějaký volumen, volumen je obvykle papír taky přírodní, ale má trošku větší tloušťku, ten arch. A většinou bývají takové jakoby béžové. To jsou hodně, hodně se na to tisknou knihy, třeba fantasy a podobně. My tady na to tiskneme taky. A mám pocit, že ty voní jako docela podobně. No. Zajímavost ještě u těchto knih, já mám třeba po dědečkovi, tak mám vlastně knihovně Čapky v prvovydání. Jo? A bylo zvláštní, že protože on nebyl z bohaté rodiny, dědeček celý život učil, tady je stále s námi a se mnou. A on říkal, Michale, my jsme si nemohli koupit knihu, ale my jsme sbírali jednotlivé stránky, protože že ty texty vycházely jakoby třeba v novinách a tak dále. A kdo to měl celé, tak mu z toho vytvořili knihu. Takhle vlastně tyhle knihy vznikaly. Jo. A je to pro mě opravdu poklad držet v ruce, jen si přičichnout, proto jsem zmiňoval i toho Shakespearea. A když mluvíme o tisku, víte, že existuje, já nevím, jak to přeložit do češtiny, prvotní název byl unprinter, odtiskárna. Ne tiskne, ale já nevím, jak to nazvat, jo, ale odtiskárna. Víte, že něco takového existuje? To slyším poprvé. Já vám pak zašlu nějaké podklady, když a budete chtít. Přišel s tím velký hráč japonský na trhu tisku. Respektive první s tím přišla britská univerzita, pak to zmizelo, ten nápad. A v té době to bylo a velké jako tiskárna. Dal jste natištěný a papír a ono za pomoci laseru a vibrací ho to vyčistilo. Takže vám a vyjel prázdný. Pak Jakože ten byl nápad. potištěný předtím? Že byl potištěný předtím. Aha, je takhle. Strašně zajímavá věc. Aha, tak to slyším opravdu poprvé, tady toto. Já mám někde i jakoby tu historii toho celého, a to byla britská univerzita. Pak to zmizelo, ten nápad. A za 5 let se objevil právě tenhle japonský hráč. Ta tiskárna narostla na velikost asi plus minus vašich menších strojů, tak to řeknu. To znamená přes celou stěnu. Funguje velmi zajímavě. Vy tam dáte potištěné papíry. Ono je to nejenom, že skartuje, ale skartuje úplně na prach, dalo by se říci. A pak z toho vyrobí nový papír. Mám tu vzorky. Nejbližší z továrnu mají a můžete to a vidět kousek od Norimberka, jestli si dobře Aha. vzpomínám. Norimberk nebo Mnichov, teď si nejsem úplně jist. A je to strašně zajímavé v tom, že ušetří při výrobě toho papíru 80% vody. Ne, 92% vody. A zvládnou. Teď mě neberte úplně za slovo, myslím, že 6 000 stránek za den. Ve formátu A4 nebo? To je taky zajímavý. Za prvé různé gramáže, ale není ten papír úplně bílý. Je takový, jak jste ho popsal, ten přírodní, tak je ten nejsvětlejší. Může mít různé barvy. A myslím, že dělají i A3, ale úplně jist si nejsem. To bych lhal. Mám tu někde podklady, kontakty, protože To jsem zvědavý, jakou technologií to dělají, protože pokud teda nepoužívají vodu a vlastně oni asi to rozemelou na nějaký prášek, tak potom nějakým tlakem, teplem. něco takového. Já jsem to a viděl teda onlineově, jakoby jsem byl na prezentaci, kterou dělali pro mě, abych to mohl zvážit pro Industry 5.0 právě.
A bylo to velmi zajímavé. A úplně nejzajímavější byl hovor, který jsem měl, a tohle to se stalo někdy před 5 lety, možná ještě před covidem, jestli se nepletu. A před několika měsíci jsem znovu na ně narazil, tak jsem je a kontaktoval. Představte si, že oni chtějí stejně zpracovávat i textil. Aha. Rozemlít na prach a udělat z něj nový textil. Takže recyklace v praxi. Jako úplně recyklace doma v tenhle okamžik. Jo? Když si uvědomíte, jak obrovské náklady jsou na odvezení někam, zpracování Ano, a tak jasně. dále, a zpátky zase koupit. Jo? Jasně. Obrovský. Dokážu si představit, že, tak, že i u vás samozřejmě na začátku se najíždí, mohou a věc nějaké zmetky a tak dále. Kdybyste měli tu schopnost si zpracovávat zpátky a dostávat, Už o tom přemýšlím, už o tom podle mě by přemýšlím. to bylo velmi zajímavé, ale Ano. říkám, tohle to nemá být určitě cílem. Přesto jsem to chtěl zmínit, protože právě ty vaše příspěvky mi indikují to, že nejenom máte rád jazyk, to se mi strašně líbí, jak s tím jazykem pracujete, ale že vlastně milujete svoji práci. Jak jste se k tomu dostal? Jak jste se dostal k tiskařině? Já jsem se dostal k tiskařině tak, že jsem vlastně po moje první práce byla, že jsem řídil projekt, který končil tiskem. To znamená, byl to katalog, měl jsem k dispozici obchodní zástupce, kteří do toho katalogu získávali nějaké informace, nějakou inzerci. Já jsem to celé nějak tak koordinoval, protože tím katalogem jsem si prošel jako student ještě na vysoké škole, jakoby akviziční obchodník. Jo? A říkal jsem si, ta práce je zajímavá, to bych mohl dělat, až skončím školu. A nabídl jsem to vlastně tomu majiteli té firmy. On mi vyšel vstříc, protože mě už znal nějakou dobu. No a nakonec vlastně konečnou fázi byl opravdový tištěný katalog, byly to ubytovací zařízení po celé České republice. No a tiskli jsme to shodou okolností v tiskárně Printo. Já jsem si tehdy vybíral asi ze 3 tiskáren a tiskárna Printo, to bylo v roce 1994, se mi jevila jako taková nejlepší. Cenově nebyly úplně nejlepší, ale po nějaké domluvě jsme se domluvili na ceně, která mě vyhovovala. A už tehdy, a 2 roky po sobě jsem to tam tiskal, ten katalog, a už tehdy jsem si říkal, že by pro mě mohlo být zajímavé pracovat v takové firmě. Mně se líbila ta atmosféra. Ti majitelé byli velmi přátelští, ta firma nebyla příliš velká, tehdy možná 30-40 lidí a všichni mi vycházeli vstříc to, co jsem potřeboval. Takže tehdy se mi ta poligrafie zalíbila i díky tiskárně Printo. No a pak jsem teda ještě odešel z té původní firmy, jsem odešel do IT distribuce, tam jsem byl rok, pak jsem byl 2 roky, jsem dělal v softwaru 602 v Praze, no a poté jsem se vrátil zpátky do Ostravy a nastoupil jsem do Printa. Takže letos v listopadu 1.11. to bude 25 let. Hezký. To za prvé nebývá úplně zvykem v dnešní Není době, to zvykem, no. takhle Není to dlouhé, zvykem. což je. Já si osobně myslím, že není možné brát trvalost zaměstnání jako kritérium úspěchu nebo neúspěchu. To si nemyslím. Souhlasím. Ale na druhou stranu si myslím, že ti lidé, kteří vydrží dlouho dělat tu práci, takže to jsou ti srdcaři, že jsou to ti, kteří. A to se chci zeptat, když jste přišel do té tiskárny, už v té době vlastně, když jste tam byl, tak převažovaly chemické barvy samozřejmě, nebylo to přírodní nic, to znamená, vonila vám ta tiskařina? Voněla už tehdy, jo. Jo? Jo? A tak tam je dominantní ten papír, tam ty barvy zas tak moc jako tam nezanechají tolik stop. Jo? Ten Aha. papír je dominantní, bych řekl. Já jsem v 90. letech, tak jsem kromě jiného dodával novinový papír v rolích tiskáren. Takže jakoby Za jsem štětí. Štětí a na Slovensko, Bratislava a tak pro vlastně, nevím, jestli znáte, izraelsko-německou společnost Norecom, která je vlastně dodavatelem tady toho materiálu, nebo byla v té době. Já jsem byl tady vlastně ředitelem pro Českou a Slovenskou republiku s nějakým úkolem, který jsem udělal. Takže jsem se s tím se a setkal v tiskárnách jsem byl a překvapilo mě, nebo překvapilo mě. Když jsem zase pracoval v jiném oboru, tak se přecházelo, a byl to obor elektroniky, tak se přecházelo vlastně z tištěných manuálů na digitální. To znamená, tisklo se méně. Jak je tomu dnes?
Dnes, no, dneska se tiskne o něco méně, především v oblasti merkantilu. Tím myslím letáky, plakáty a podobně. A ono to souvisí vlastně s covidem, kdy se ty akce hromadně rušily a tehdy právě ten merkantilní tisk dostal nejvíc zabrat a pak ti pořadatelé těch festivalů a různých akcí zjistili, že ty tiskoviny vlastně už zas tak moc nepotřebují, takže zůstaly spíš u té elektronické verze nebo elektronické propagace přes sociální sítě, přes Facebook a tak dál. Takže tento segment se vlastně nejvíc propadl. Potom si myslím, že se trošku propadají i časopisy, ale to jsou takové ty retailové, to, co najdete v PNSkách a tak dál, tak tam ubývá jakoby nákladu, zmenšují se. Naopak B2B časopisy, ty tiskneme my především, tak tam nějaký zásadní propad jako nevidím. A u toho B2B tam je to hodně založeno právě na těch lidech. To znamená, že tam jsou příběhy těch zakladatelů těch firem a ti lidi se sami samozřejmě rádi vidí v těch časopisech. Když se uvidíte v nějakém elektronickém médium, tak jako super, ale když se sám sebe můžete vzít do ruky a když jste třeba na titulní stránce obálky anebo i uvnitř, jo, tak je to takový nějaký hezčí, hmatatelný pocit, bych řekl. Já píšu dlouho, píšu od 20. listopadu 1989, píšu. Nikdy mi nic nevyšlo, jakoby obecně nebylo vytištěno. Pět knih mám napsaných jenom rukou vlastně, protože v té době ještě nebyly počítače a tak dále. Ale mohu vám říct, že když jsem před několika lety dostal poprvé z Turecka knihu, kde vlastně autoři napsali a poděkování, že jim mohli napsat, protože dělám svoji práci tak, jak ji dělám, a oni vlastně napsali o té mojí práci, tak to byl velmi zvláštní pocit. Velmi zvláštní pocit a dneska pravidelně vlastně hovořím se spisovateli, hlavně v zahraničí, a je to strašně příjemný vztah, protože to jsou všechno lidé s obrovským rozhledem, znalostí jazyka, který jste zmínil. A já vím, že děláte i speciálky. A Ano. vzpomenete si na něco vysloveně, co jste říkal, tyjo, to si dělají srandu, to nedokážeme. A nakonec jste to dokázali. No, zrovna teďka řešíme jednu věc. Jako, já jsem to ještě nikdy neskoušel, ale vím, jak na to. Aha. A jsou to takové speciální vizitky. Vizitky, které jsou... Běžnou vizitku máte vlastně jeden nějaký karton, dejme tomu 300, křída nebo offset. Ale dají se udělat vizitky, které se dají složit ze tří částí. Vy si vlastně vezmete vrchní vrstvu té vizitky, zvolíte si barvu, třeba šedou, a potisknete ji z jedné strany. Potom vezmete zadní stranu té vizitky, zase to může být buď stejná barva nebo jiná barva, a potisknete ji z té rubové strany. A doprostřed, mezi ty dva potištěné archy, můžete vložit vlastně prostřední vrstvu. Opět si můžete vybírat z různých barev a pak vlastně z toho vytvořit takový sendvič, že vlastně ty dvě vrstvy dáte k sobě a spojíte je tou prostřední vrstvou. A vlastně při tom samotném potom rozřezu těch vizitek dochází tím tlakem té řezačky, dochází k tomu, že ty všechny tři archy se spojí a vytvoříte právě tu sendvičovou vizitku. Ono se to používá velmi, velmi zřídka a je to i docela drahé, protože jdeme tomu, že třeba 100 vizitek vás vyjde na nějakých 5000 korun, zatímco běžné vizitky uděláte za 500 korun třeba, když to takhle plácnu, takhle z hlavy. No a teďka pro jednoho zákazníka ještě řešíme to, že on na té vrchní vrstvě má ještě vylejzrovaný takový jakoby část té horní vrstvy a tím, že je vylejzrovaná, a to znamená jako, že by oddělená od té vrchní vrstvy, tak tam prosvítá pěkně ta prostřední vrstva a vytváří to vlastně takový jakoby zajímavý efekt. Jo, je to jeho firemní barva,
A tím pádem takhle pěkně na té vizitce prosvítá. Na první pohled to vypadá, že to je potištěno, to oranžovou barvou, ale na druhý pohled zjistíte, že to je vlastně 3D, že tam je laserem vyřezaná taková křivka a ta oranžová barva tam potom pěkně do toho svítí, protože ona by tak pěkně nevynikla, kdyby byla potištěna na tom černém. Když mluvíte o vizitkách, používáte vizitky? Používám, používám, používám. Myslíte si, že vizitka je jednorázová záležitost? Nebo takhle, považujete vizitku za jednorázovou věc? Já bych řekl, že asi jo, no tak jako zvlášť v tuto dobu, jako jo, že lidi už se spojují nebo se seznamují trošku jiným způsobem. Teďka se můžete propojovat, třeba když už mluvíme o LinkedInu, tak vlastně tam jsou možnosti propojování přes QR kódy a pak o těch lidech vlastně vidíte všechno. Jo. Takže já tu vizitku, jako já vizitky, když dostávám, tak si je samozřejmě skladuju, ale už nepoužívám takový ten kdysi, jestli si vzpomínáte, jak byl takový ten rotační pořadač, kdy se vlastně dávali vizitky do těch plastových kartiček a vkládali se do toho pořadače, takže to už nepoužívám, ale samozřejmě každou vizitku si ponechávám a někdy i třeba překvapí, že my třeba teďka máme takovou speciální vizitku, že jsme si udělali, někdy při tisku se vám vznikne jakoby prostor, kdy můžete ten arch vyplnit něčím jakoby zajímavým, my tomu říkáme přílože. To znamená, že zákazník třeba za to ani nemusí platit, když se nám tady ta Jasně. příležitost jakoby naskytne. Takže my jsme se tak vytiskli vizitky právě na speciální metalický papír, to znamená papír, který je běžný, ale dá se na něj nalaminovat třeba stříbrná folie a z toho vznikne ten metalický papír. Takže my vlastně máme teďka vizitky, které ukazují to, co umíme dělat, a vynikne tam ta speciální UV tisková technologie. Takže teďka v tuto chvíli máme pěkné vizitky a rád je rozdávám, když můžu. Já doufám, že taky někdy dostanu, až se dostanete do Plzně. Tohle je můj nejstarší vizitník z 90. let. Umožňuje to, co neumožňuje mnoho těch digitálních. Mohu jít skrz a říkat si ano, ten už nežije, ten už je pryč a tak dále. Je to prostě, to má něco do sebe, tadyhle z těch vizitníků, já tu mám 9 pod stolem. A jenom důvod, proč se ptám na tu jednorázovost. V některých zemích vizitky ku podivu vůbec nejsou zvyklostí, ani nebyly historicky. Jo? Japonsko je jiné, ale tam ta vizitka sloužila k trošku něčemu jinému vlastně. Ale jsou země, kde prostě vůbec nebyly zvykem. Je spoustu lidí, kteří říká, že to je přežitek a tak dále. Já si to nemyslím, protože oni mají v sobě něco, co ten digitál nemá. Prostě mají určitou úroveň, určitou už tu sílu toho doteku. Ale Ano. důvod, proč jsem se ptal, byl jiný. Už jste zkoušeli třeba pro někoho vizitky se semínky? Slyšel jsem o tom. Slyšel Protože jsem o takhle se tom. dělají tušky, dělají se bloky a Ano, podobně. ano, ano. Vizitka by nebyl dle mě úplně špatný nápad. Nám už něco dokonce takového i přišlo a myslím, že se dají i sehnat papíry přímo, které mají v sobě ta semínka, ale já mám takový pocit, že já jsem to tehdy konzultoval s paní, s kterou jsem propojený na LinkedInu, že to se bohužel nedá potisknout běžnými digitálními stroji. Tam jsou ty teploty příliš vysoké na to, aby se to dalo potisknout, takže oni jednak ten papír vyrábějí, nebo nějakým způsobem ho utvářejí s těmi semínky a zároveň ho i potiskávají, protože ta technologie běžného digitálního tisku by to poškodila, To ta mě semínka. nenapadlo, ale máte pravdu, že tohle to by mohl být ten aspekt. Přesto si myslím, že jako myšlenka to není vůbec špatné, nebo jako příbaly do časopisu a tak dále. Oblišení se, samozřejmě. Je to prostě zajímavé řešení. Pro mě z toho pohledu vlastně prevence plýtvání a podobně to vidím jako důležitou věc, protože stává se vám to, že klienti, kteří třeba nerozdají všechny katalogy, vám je vrací, abyste si s nimi... Ne, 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 to ne. A dokázali byste si s nimi nějak poradit, než je dát jako sběrný papír?
To nevím, já si myslím, že ne, jako my bychom, kdyby nám to přivezli, že to už nechtějí, tak my bychom udělali to, co děláme vlastně s přebytečným papírem, s makulaturami a tak dál, že separujeme, oddělujeme věci, kde jsou lamina a tak dál, oddělujeme různé ústřižky právě, kde je lamino, kde není, no a pak to předáváme to na recyklaci, protože to je i pro nás zajímavý zdroj příjmu. Samozřejmě ono to kolísá podle toho, Jasně. jaká je zrovna poptávka, takže i cena výkupu se mění, ale nejsou to jakoby v ročním horizontu, to nejsou malé peníze, takže. Zkoušeli jste to zpracovávat i jinak, třeba za pomoci tepelný komprese a podobně? Protože Ne. já jsem viděl krásné, určitě jste taky a zahlédl z knih prostě udělané kusy nábytku a já takhle tu mám udělanou takovou hodně, hodně, hodně provizorní sedačku na kolečkách, prostě kde mám na vozích. A to jsou jenom naskládané vlastně letáky, nebo a ne letáky, to jsou ty firemní časopisy a tak dále vlastně. Ono to má svoji váhu a kdokoliv se na to může sednout, tam mám to nějak převázané a tak dále. Ten nápad jsem a viděl v zahraničí, ale osobně si myslím, že by třeba ty materiály mohly do určité míry, ne v tom objemu, v jakým vy je generujete, ale osobně si myslím, že třeba lisování za tepla a vytváření třeba nábytkových částí nebo dokonce třeba korporátních dárků, kde prostě vyseknu z toho časopisu něco, nějaký tvar, který mi bude evokovat a najednou mám z něčeho, co bych vlastně ano, dostal něco za tu výkup, ale za tohle ten klient, který vám to vrátil, by mohl mít ještě vlastně něco navíc. Si myslím, že by to mohlo být docela zajímavé. A vy jste zmínil ten LinkedIn. Sledujete paní Hanu Martinkovou, Ano. její fantastické storky. Ano. Včera měla roller coaster. Já si Ano. osobně myslím, že storky by měly být vydány knižně. To je Tak tak já fantastický jí to formát. napíšu. Napište, já jí lámu do hovoru o ničem, ona nechce pořád, jo? My jsme už dlouho v kontaktu, ale ona prostě nechce. Ale ty storky by to strašně zasloužily, protože já nevím, jestli si vzpomínáte, v 90. možná dřív vyšla kniha Zneuznané vynálezy. A to bylo o vynálezech, které se prostě nechytly. Ano. Bylo přesně o tom, co ona jakoby píše, jo? Ale bylo to, jo, do dneška vím, a bílý obal, a velká, ne a čtyřka větší to bylo, krásná a hltal jsem to xkrát, protože to bylo strašně zajímavé. A tak ona tam má navíc i pěkné, ona si tam generuje nějaké barevné obrázky, Přesně. plus tam má nějaké schémata, ona má přístup do těch databází, takže ona tím žije a pracuje. Je to Takže její. to by byla pěkná, to by byla taková možná, bych řekl, trošku až komiksová knížka třeba v takovém Přesně. stylu. Jo, Ta jo. by byla fantastická. Fantastická. Já si myslím, že i pro univerzitu by byla prostě jakoby fantastická kniha, co se týče propagace, protože ona to fakt za tu dobu to a vychytala. Je otázka, do jaké míry převést ten text, který je vlastně v té, řekněme, LinkedIn sociálně mediální podobě, potom na papír. Jo? Protože já třeba, když píšu na medium.com a tak dále, a pak to chci převést zpátky, tak jako pro mě je to obtížné, protože nemám ty nástroje. Jo? Ale věřím, že vy nebo i možná ona zase ty nástroje by zas tak jakoby na ten transfer by tak obtížné nebyly. U ní na rozdíl ode mě byste nemuseli korigovat hrubky a podobné věci, ale to každý máme jiný. No. Ano. No Ale jinak, jak jste ještě zmiňoval tam tu technologii toho zpracování, jakoby jiným způsobem než tu recyklaci, tam by to byla prostě otázka nějakých vstupů, že? Kolik takový stroj, kolik zabere místa, co to obnáší, protože samozřejmě jako bylo by to originální, jo? Dávat nějaké dárky, které jsou jakoby mají souvislost s tím, to, co my děláme, nacházejí jakoby druhý život, ten papír, ta tiskovina, a bylo by to jako hodně originální, že? Ale druhá věc je, kolik by stálo pořídit takový stroj a jaký by byl odbyt, že, k tomu, aby. já bych to vůbec neviděl jenom vlastně jakoby na vaše vlastní dárky, ale i na dárky, které vlastně ti vaši klienti by dostávali. Jo? Když jsem třeba pracoval pro společnost, která
vyrábí tohle, gramofonové desky, tak tam se obrovské objemy vyhazovaly z důvodu vlastně audio kvality. Jezet média, jo, myslíte? A my jsme začali vlastně částečně, jsme zkusili projekt odebírat, dělat z toho, řekněme, nádobí, mísy a podobně, ale i následně řezat, to je ručně řezané a mohu vám říci, že asi jsem v životě nedostal více emotivní dárek, než tohle z toho, kde jsem s dědečkem vlastně, když odešel, protože když tohle z tu a desku prosvítíte letkou, tak ten obraz může být až 6 metrů velký. A jakou technologií to tam je To je realizováno? řezaný vysloveně rukou, to dělá pan Pác, vlastně Martin Pác, MP Vinyl. Rád vás propojím, protože on vlastně co kus to originál. A on zkoušel i laser a pálení a tak dále. Všechno to tu a desku za prvé to smrdí a za druhý Aha. to tu desku do určité míry deformuje. Takže on Ano. skutečně to přenese přes nějakou digitální aplikaci, vlastně, a vy zašlete fotografii, on si ji přenese do toho, zašle vám ji, jestli s tím tak souhlasíte, a pak to opravdu ručně řeže. Nemá-li velké série, protože u velkých sérií, kde třeba korporát chce 70 a více desek, tak tam je nutné, tam už to má nějaký CNCčko, jo, ale Jasně. stále to dočišťuje ručně, jo. Čili tam to znamená, že to, co vidím tam za váma, třeba toho Masaryka pravděpodobně, Ano. tak to, co je černý, tak to je vlastně originál ta deska a Přesně ten tak. a to bílý, to je to jakoby odřezáno z toho, Jo, jo? jo, jo, jo. A je to opravdu strašně pěkně uděláno. Já jich tu mám víc a dokonce a nahoře ten pan Václav Havel Ano. vlastně, tak to není dobarvované. To jsou opravdu, oni v gramofonových závodech a vyrábí limitované série desek, Ano, které ano. jsou velmi drahé. Já jich mám pár nahoře, jo, Jo, vidím. A ty taky, bohužel, u těch černých, ty oni dokáží regranulovat. To prostě rozdrtí a vrátí zpátky, kromě toho středu. Ten střed a vysekávají. Ale u těch a barevných to nedokážou znovu takhle namíchat. Takže ty opravdu končí, nebo končily tenkrát, když jsem tam byl, no je to už před covidem, takže je to nějaký ten a pátek zpátky, tak a končili skutečně jakoby na skládce, což mě trhá srdce, jo. Protože si myslím, že všechno má své využití. Někdy jednodušší, někdy komplikovanější, ale speciálně u těchhle z těch, jak jsme se bavili o tom zpracovávání těch katalogů, když si představuji, vím, že bych to opravdu jenom ty vrstvy slepil, to znamená užil něco, co mi je slepý, vytvořil blok, no a tak s tím blokem dokážu pracovat na jakémkoliv CNCčku a dokážu opracovat jako třeba dřevo. Protože ono to svým způsobem dřevo je, že Ano. jo. A ty výtvory z toho jsou fantastický. Jo. Jsou opravdu krásný, protože je to prostě blok a třeba stínítka na lampy si dokážu u vás představit. Jo. Když jste byl kluk, možná, že jste měl taky, my jsme měli lampičku a tam byly jakoby filmové pásky. Tak to jsem neměl. Rozsvícený, jo. A to prostě to bylo krásný, no. Takže někdy není špatný se kouknout do té historie a vlastně si vzít něco a jenom si uvědomit, ale já mám nové technologie, materiály, ale ten nápad byl super. Já teďko třeba s váma mluvím z budovy, která je 120 let stará, jo. A furt tu stojí, je nás tu 30 tady v centru Plzně, 30 firem teda, ne, jakoby 30. A je to, prostě si sáhnete na tu zeď a má to tu historii. U těch nových a budov to schází na druhou stranu. Už ta historie těch 30 let, kdy vlastně jste, když jste v tom tiskárenství a v tom oboru a tak dále, už to samo o sobě nese strašnou sílu. Je to tak, no. Já Jo. si obzvlášť právě mě zaujala ta vaše kniha, co jste ukazoval, tak jsem si říkal 1925 a pak si člověk zamyslí, že to je už takřka 100 let a pořád drží, že, ta kniha, pořád je funkční, jo. Papír možná trošku vybledl, možná, že by zežloutl víc, ale pořád to přečtete a ta informační hodnota je pořád stejná, že? A ty knihy, o kterých jsem mluvil na tom křivoklátě, opravdu to bylo třeba 1400 něco. Jo.
Prostě ta sbírka byla neuvěřitelná, fascinující je a bylo, že ten hrad samozřejmě neměl žádnou klimatizaci a tak dále, ale v tom královském, ne, to byl, to není královský sál, já už si to nepamatuju, už je to dlouho strašně, jo. Ale můžu vám říct, že bydlet na hradě nebylo špatný, jo. Takovýhle klid jsem měl, když jsem zamknul odpoledne, tak jsem vlastně byl tam sám. A zaprvé jsem se mohl kdekoliv kouknout, což samo o sobě to se nepoštěstí, ale taky jsem mohl začínat s čistým svědomím přednášky se slovy můj dům, můj hrad. Ano. Takže to bylo strašně příjemné. Když jsme u toho tisku a říká se, že Kovářovic kobyla chodí bosa, už jste si vytiskli něco sami pro sebe. Tiskneme, tak Jo? jednak tiskneme ty vizitky Aha. a poměrně pravidelně tiskneme i věci, abychom na nich mohli demonstrovat ty technologie, které máme. Takže my vlastně každý rok tiskneme stolní kalendář, ve kterém jsou zhrnuty ty UV tiskové technologie, protože to je taková docela specialita, kterou máme oproti běžným tiskárnám. Takže tam je vlastně jakoby s indexovým výsekem, tam jsou, dejme tomu, šest listů, které předcházejí tomu samotnému kalendáriu a na nich jsou ty jednotlivé technologie ukázané. Plus vlastně pro ten kalendář vyrábíme krabice, abychom to nepředávali jen takhle. Plus do toho kalendáře ještě dáváme malou krabici a do ní dáváme láhev vína, takže to je taková, my tomu říkáme, polygrafická matrioška. Takže vy otevřete velkou krabici, v tom máte kalendář a v tom kalendáři máte menší krabici a v tom je láhev vína. Takže takové věci, my většinou teďka poslední dobou ty dárky, co dáváme zákazníkům, tak se snažíme dělat tak, aby byly naše. Takže jsme třeba dělali nedávno hrací karty, dělali jsme takovou obdobu té slavné hry Double, jestli znáte, že se to doble. Takže to je taková pěkná hra, jak pro dospělé, tak pro děti. Takže většinou se snažíme dělat dárky s tím, to, co my zvládneme, a takovou nenásilnou formou vlastně lidem ukázat, co umíme a co děláme. No, kdybyste náhodou někdy neměli do toho kalendáře co dát, tak mám nejstahovanější knihu receptů na horkovzdušný hrnec, kterou jsem napsal. Jo. A je jenom na netu 34 tisíc stažení. Jo. Prostě vůbec nechápu. To jste Ale napsal vy, jo? no, protože já tady na tom a vařím, já vařím bezodpadově vlastně si v kanceláři. Další důvod, proč mě navštívit. Tak, a já mám důvod, a proč navštívit vás, ale představte si, Danieli, že máme méně než minutu dokonce. 40 minut je Utekl. pryč. A já sice nevím, co vy máte napsáno na vizitce, ale vím, co tam můžete mít napsáno na příští vizitce. Vy si tam totiž můžete přidat titul o ničemos. Což člověk, který absolvoval hovor o ničem, a to není jen tak, já chci a vytvořit Profusion Akademii a chci, aby lidé, aby o ničemost tam byli učeni a sami učili. Aby sdíleli to, co vlastně oni znají a umí a zase nasávali to, co třeba neumí. Takže jsem moc rád, budu se těšit na další setkání. Něco mi říká, že Ano. bude rychlejší, než bylo to první. A v každém případě přeju vám a přeju i celému vašemu týmu, protože cítím, že je fantastický a že je tvořen člověky. A to se mi strašně líbí. Takže přeju všem krásný den bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách. Pevné zdraví, svobodu a prosím, všichni, kdo posloucháte, zůstaňte takovým člověkem, jako je Daniel. A nezapomeňte, že co je psáno, to je dáno. Ano. A to, že někdo lže, tak nelže, jako když tiskne. To se řekl pěkně. Já vám děkuji za pozvání a budu se těšit na další setkání. Já. Krásný den. I vám Naschledanou. nashledanou.